Krásný dobrý den všem, mě jmenuji Dominika Pašková a jsem současnou manažerkou Perfect World jazykovky se srdcem. Moc vás vítám u svého dalšího anglického videa. Dnes se spolu podíváme na rozdíl mezi some, any a no a takovou úžasnou užitečnou tabulku, která vám pomůže poznat, kde se které z těchto slov může používat a co přesně v tomto použití znamená. Some, any a no dělají problém většině studentů, kteří se vyskytují tak někde na začátku angličtiny nebo trošku už třeba i pokročili, ale prostě občas ještě naráží na to, kde vlastně přesně používat tato konkrétní slova. Some znamená nějaký, any znamená také nějaký, případně v záporu žádný, a no znamená žádný. Jsou to slova, která buď mohou se vyskytovat ve spojení s něčím, třeba například some apples, nějaká jablka, a nebo mohou stát i samostatně, respektive ve spojení s nějakým konkrétním slovem, jako jedno slovo, například something, tedy něco, nebo somewhere, někde, nebo třeba sometimes, někdy. Tak toto je taky možné. Je úplně jedno, zda to slovo budete používat samostatně ve spojení s nějakým dalším slovem, jako například some people, anebo pokud ho budete používat jakoby jednorázově v nějaké jedné spojenině, jako například something. Pro obě tyto varianty platí následující tabulka použití toho, kde můžete které to slovo správně používat. Máme zde tedy všechny tři, some, any i no, a mrkneme se na to, které z nich se mohou používat v kladu, tedy v kladné větě, plusko, v záporu, tedy v záporné větě, minusko, a v otázce, tedy otazník, v otázce. Je třeba celkem takové známé a většina učitelů, studentů prostě říká, že sám se používá v kladných větách a v otázkách a any se používá, že sám se používá v kladných větách a any se používá v otázkách a v záporných větách. Tím většina studentů končí, jakoby jejich znalost ohledně toho, kde se vlastně přesně používá sám nebo any. Většinou řeknou fajn, takže sám jsou prostě kladné věty a zápory a otázky, to je any. Fajn. A tím končí. Podívejte se na to, co ještě všechno vlastně ty studenti, nebo ať už to říká, kdo to říká, prostě vynechává, vlastně úplně jakoby zanedbává. To úplně nejde, protože sám se například, jak můžete vidět zde v tabulce, může používat úplně ve všech typech vět. A any taky. Tím nechci říct, že všude znamená to slovo to, co víme, že znamená, tedy nějaký. Může třeba trošku měnit význam a ukážeme si i jak, ale obě tyto slova, sam i any, se opravdu mohou používat úplně všude. No v podstatě také, no se akorát nemůže používat v kladné větě, což je celkem logické, protože no znamená žádný, takže to nemůže být žádná kladná věta, když je to něco, co je negativního. Takže vlastně se to dá používat všechno úplně všude, až na jednu tuhle celkem logickou věc. Tak, my si nyní ukážeme jeden příklad ke každému tomu políčku v té tabulce a začnu tady u sam a kladných vět se sam. Takže první věta zní, some people are crazy. Some people are crazy znamená, nějací lidé jsou blázniví. A je to kladná věta a sam se tam úplně normálně může použít. To je úplně typické použití sam. Tak, potom máme zápornou větu, kde se také sam může použít a věta zní, some people don't speak English. Some people don't speak English znamená, že někteří lidé nemůžou nebo neumí mluvit anglicky. Někteří lidé neumí mluvit anglicky, někteří lidé nemluví anglicky. Toto znamená ta věta. Je to věta, která je záporná, nemluví anglicky, ale přesto v ní použijete sam. A použijete ho tam v tom případě, pokud vlastně z toho, jakože někdo nemluví anglicky, vybíráte nějakou konkrétní skupinu, respektive nějakou skupinu. Říkáte, že prostě nějací lidé nemluví anglicky. Kdybyste řekli no people speak English a udělali jste zápornou větu, tak už by to znamenalo, že žádní lidé nemluví anglicky, ale to vy nechcete říct. Pokud máte zápornou větu a v té chcete říci, že tento zápor se týká pouze určité jakoby skupiny lidí, věcí, tak použijete sam. Takže například some people don't speak English, někteří lidé nemluví anglicky, nebo třeba I don't like some types of meat, nemám ráda nějaké druhy masa. Že ne jako, že všechny jsou hrozný, ale prostě nějaký druhy jako by mi nechutnají. Takže toto je sam v záporu. Vybírám nějakou skupinu z toho záporu, pro kterou to třeba platí. Tak a fakt, poté se také sam může používat v otázkách. A to například, would you like something to drink? Would you like something to drink? Znamená, dal by ses něco k pití? Nebo rád by ses dal něco k pití? A toto je otázka a většinou se v otázkách sam nepoužívá. To je fakt a pravda. Mělo by se v nich většinou používat any, takže třeba i otázka would you like anything to drink je absolutně v pořádku.
ale sam můžete použít v otázce tehdy, pokud předpokládáte kladnou odpověď, anebo se od vás očekává, že byste ji předpokládat měli. Například letuška v letadle by se měla zeptat tímto způsobem. Would you like something to drink, sir? Dal byste si, pane, něco k pití? Protože jakoby chce být zdvořilá, chce ukázat, že mu něco dát chce a že nabízí tuhle tu možnost. V tomto případě se sam v otázce skutečně použije. Takže se to ještě jednou shrneme. Sam v kladné větě standard. Sam v záporné větě, pokud tento zápor platí pro nějakou konkrétní skupinu lidí nebo věcí, třeba I don't need some of my things, nepotřebuju nějaké moje věci. A v otázce se sam použije tehdy, pokud předpokládáte kladnou odpověď, anebo je slušné takovou odpověď předpokládat. Fajn, any. Any v kladné větě je něco, co někteří studenti třeba neznají, ale není to nic těžkého. Věta typická anything is possible. Anything is possible je kladná věta, není to zápor a znamená to vše je možné. Nebo úplně doslova, cokoliv je možné. Anything is possible znamená cokoliv je možné. Any v kladné větě znamená vždycky jakýkoliv. Takže třeba give me any breakfast. Give me any breakfast. Prostě dej mi jakoukoliv snídani. Já jsem hladová a cokoliv s ním. Takže any je v kladné větě je vždycky jakékoliv. Nebo třeba she likes any fruits. Má ráda jakýkoliv ovoce. Je jí to úplně jedno. Takže any v kladné větě jakýkoliv. Any v záporu úplně jasné, to zná také každý. Takže she doesn't have any friends. She doesn't have any friends znamená, ona nemá žádné přátele. She doesn't have any friends, ona nemá žádné přátele. Any v záporné větě znamená žádný. Tak a další. Have you seen any movies recently? Have you seen any movies recently? Znamená, viděl jsi v poslední době nějaké filmy? Viděl jsi v poslední době nějaké filmy? Toto je otázka a tam patří any. Vždycky. Takže toto je správně. Have you seen any movies recently? Viděl jsi nějaké filmy v poslední době? Nějaký v otázce, pokud to nemá nějaký speciální jiný kontext, prostě normální nějaký, máš nějaký přátelé, bydlíš v nějakém domě, tak toto je správně vždycky s any. Fajn. A posledně no. A ještě možná bych mohla shrnout to any. Any tedy v kladu je vždycky jakýkoliv. Any v záporu je standardní, žádný. A any v otázce je prostě nějaký. A používá se všude. A no se nepoužívá v kladné větě, protože znamená žádný, takže to nejde v ruku v ruce. No se může samozřejmě a správně používá v záporu. Například we saw no wild animals there. We saw no wild animals there. Znamená, neviděli jsme tam žádná divoká, nebo divoká, to je divný. Asi jo. Teď nevím, asi divoká. Neviděli jsme tam žádná divoká zvířata, prostě žádná zvířata z přírody. We saw no wild animals there. Neviděli jsme tam žádná divoká zvířata, je to záporná věta. A pokud chcete použít no, tak můžete. Máte ještě druhou možnost, a to říct zápor u slovesa, tedy we didn't see. A pak už nemůžete ale říct no, protože angličtina nenabízí možnost dvou záporů, ale musíte říct we didn't see any wild animals there. To je vlastně i tato věta, she doesn't have any friends. A nebo může také znít she has no friends. Takže no v záporu je úplně v pořádku. A pak je otázka, a v otázce no také můžete použít, je to takové už trošku jakoby možná hovorovější a ne třeba tolik používané, ale je to také možné. A ta věta může třeba znít, do you eat no vegetables? A nebo možná by řekli i třeba jenom, you eat no vegetables? Jakože ty nejíš snad žádnou zeleninu? Takže můžete také udělat jakoby zápornou otázku, když jako je to i třeba takový trochu právě jako slang, nebo trošku jako je to hovorovější, je tam taky ten nádech třeba i toho udivení. Takže you eat no vegetables, ty snad nejíš zeleninu, takže toto je také v pořádku. Takže no můžete použít v záporu i v záporné otázce, nikoli však v kladu. Tak jo, já doufám, že je to jasný, že vám tohle trošičku pomohlo si ujasnit, že sam a any se opravdu nepoužívají jenom tak, jak se většinou v učebnicích píše, jakoby tak základně, ale že vlastně je možné je použít úplně všude a trošičku třeba s nějakým nádechem jiného významu, anebo prostě, že znamenají maličko něco jiného. Tak na to pozor, ale doufám, že vám to ještě víc otevřelo tohle možnosti a dveře do světa vašeho vlastního vyjadřování. Mějte se moc fajn, já se budu těšit na vás v nějakých svých dalších videích. Na viděnou.